Ahojte všichni. Tak dovolte, abych vám představil první kompletní prototyp kapličky pro tento tachometr s výřezy na obou stranách. Já to obejdu. Jo, krásně to vyšlo kolem dokola. Tady, no teda zase nám dneska svítí sluníčko. Tady taky ten výřez pěkně oběhnul řidítka. A tady taková drobná vychytávečka, samozřejmě to nesmí chybět, protože to tlačítko, kterým se to všechno ovládá, je tady na této straně a je to utopený vlastně v rámečku. No tak tlačítko je přenesené sem a krásně se dá ovládat z vnější části toho panelu, takže nebrání to jakýmukoliv komfortu vlastně ten tachometr používat. No. Ještě teda jednou, kdo vidí tohleto video poprvé nebo tuhletu sekvenci, tak celá záležitost se skládá z několika dílů. Hlavní díl, panel, je díl číslo 1. Pod tím panelem je rámeček pro tachometr samotný, kde vlastně ten tachometr je uložený. Dalším dílem je takzvaná sukínka, která vytváří bok a bude tedy záměna pro různý typy čtyřkolek. Takže ten výřez tady bude trošku jiný. A potom ještě vlastně tyhle ty okýnka mají svoje vlastní lůžko, svůj vlastní rámeček, který vlastně tam je jakoby na zacvaknutí. A potom v té dolní části, to je vlastně produkt jako takový, vlastně s tímhletím výřezem individualizovaný pro konkrétní typ. A pak tady mám ještě jeden jakoby z prototypů, už jsem ukazoval minule. Je vlastně potom přímý adaptér prostě z konkrétního místa tak, aby se to dalo použít. Jo. Tam si ale nejsem jist, že to budu dělat na více do typů. Prostě ten tachometr dole nabízí univerzální možnost připojení a zřejmě prostě pro umístění na nějaké jiné čtyřkolce než na Gamaxu a na Jumbu 300 si budete muset vysochat něco z nějakého plocháče nebo něco takového. Já jsem to tady udělal jako elegantně na 3D tiskárně, protože jsem měl možnost prostě si to tady vyzkoušet. Vlastně samotná tato nožička měla asi, teďka plácnu, asi 6 variant, jo, než vlastně ten samotný produkt jsem umístil přesně na plus minus milimetr tam, kde jsem chtěl. Vidíte, že teda tady je centrálně umístěný ten barevný tachometr. Musím říct, že je nádherný a pocit prostě z toho, že si sednu na čtyřkolku, otočím klíčkem a teď se to tam krásně rozsvítí, je úžasný. No a vlastně doplněný o provozní voltmetr a teploměr, který můžete využít buď to teda na měření okolní teploty, abyste věděli při jaký teplotě mrznete na svých výletech, anebo můžete použít ten teploměr a natáhnout si ho do výdechu variátoru, protože to je poměrně dost důležitá veličina, hlavně když člověk blbne víc než je zdrávo a prostě ten variátor má svý meze, hlavně teda řemen. No a když ta teplota je přesažená, nějaká ta limitní, tak potom je jenom otázka několika vteřin, než ten řemen praskne. Jo? Platí to hlavně teda pro silničáře, který neznají mezí, sednou s tím na státovku, otočej plyn na plnej CRS a teď s tím letějí v 35 stupňovém vedru. A to samozřejmě ty řemeny nemají rádi, jo. Takže ta teplota potom, když jakoby dosáhne určitý limit, to si ale každý musí ten limit vyzkoušet sám. Já plácnu limit nějakých 75 stupňů. Máme zkušenosti jakoby ze závodění, tak té teploty se dá asi chytit.
Nicméně individuálně u každé čtyřkolky ta teplota krizová může být jiná, ale to už si musí vyzkoušet každý sám. Takže proto je tady teda umístěný tenhle ten digitální teploměr. No, jsou tam možnosti nějaký barvy, primárně to asi bude černý. Nicméně barvy, co tam mám, tak může to být bílý, což nedoporučuju, protože přeci jenom to 3D vytváří takový drážkování, byť teda jako je to vytištěný moc hezky, ale limity 3D tiskáren jsou jasně daný. Může samozřejmě někdo z vás to přeběhnout nějakým šmirglem, vyhladit, nastříkat plničem, vybrousit, nastříkat, to už prostě přenechám každému z vás. Nicméně ten materiál je takhle primárně bude černý, je to sluníčku odolný, mám vyzkoušeno na nejrůznějších krabičkách, je to ABS. A pak tam mám barvy ještě taková červená a myslím modrá. Jo? Říkám, bílou bych nedoporučoval, protože v těch drážkách nakonec jakoby si zažere prach a bude to potom takový, asi si myslím, že by to nebylo pěkný. No tak to, takhle jakoby na představení toho produktu. No a teďka tady zbývá vlastně už jenom utopit tenhle ten trs drátů a plus ještě dráty od voltmetru a od teploměru ve čtyřkolce, to si teďka natáhnu do dílny. Tohleto video vzniká teda v době probíhající krize koronaviru. Je to poměrně dost velký průser. Nějak se zabavit musíme. Co bude takzvaně, nebo to, co bylo před koronavirem, asi nebude po koronaviru. Uvidíme, jak se ten trh rozeběhne. Doufejme, že aspoň trochu se to podaří nakolejit co nejdřív do nějakých rozumných mezí. Asi to budeme mít všichni dost těžký. Kor my, co kvázi prodáváme píčoviny, které nikdo nepotřebuje. Je to v podstatě jenom věc pro zábavu. V omezené míře ty 4x4 na práci, ale tam je to opravdu na odtažení nějaký malý kárky, co se týká technicky prostě nějakého využití. Jako dopravní prostředek je čtyřkolka poměrně dost drahá na provoz. Tam opravdu je třeba, pokud se čtyřkolka má dlouhodobě využívat na rozumný dlouhodobý provoz za rozumný peníze, musí se na ní udělat určité úpravy, zvolit velice dobře pneumatiky, velice promyšleně dělat údržbu a udělat tam ještě jakoby další nějaký změny, jinak jakýkoliv ježdění na čtyřkolce přesáhne provozní náklady jakýhokoliv auta. Jo, to si spousta lidí neuvědomuje, ale ty, co musí trošku převracet každou korunu, tak ty v podstatě už na to přišli, protože si koupili čtyřkolku, velké nadšení, no a pak zjistili, ejhle, tuhle to něco, ejhle, tamhle to něco. V podstatě tisícovky lítají za údržbu, za opravy a tak dále. A je to potom finančně velice bolestné. Chce to opravdu tu čtyřkolku používat s rozvahou a nemyslet si, nebo v podstatě nevyrážet zevrat s tím, toto musí vydržet, protože toto nevydrží. A co vám mám říct, no, jestli chcete finančně dál existovat se čtyřkolkou, musíte s ní zacházet velice rozumně a opatrně. Tak to je asi všechno. Mějte se.